Tak, trošku to podpoříme, na trénink jdeme až za 2 hodiny, takže teďka jsme dojedli, teď sem něco pošleme. Zdár, hele, vítám vás po hodně dlouhé době u tréninkového videa. Mimochodem to, co jste viděli v tom střihu předtím, tak to jsou amina, vitaminy, minerály, mám tam nějaký speciální, nějaký cordyceps a vitaminy, myslím K2 a podobně. To, koho to zajímá, tak se podívejte na unboxing od Fitness4U. A to tak mám vždycky tak nějak prostě řečený, co teďka aktuálně používám a nepoužívám. No jinak, hele, tréninkový videa chci začít točit nějak rozumně pravidelně, ale rozhodně nebudu slibovat jak často, jo, jako jestli 2x do měsíce, 1, 3x, jo. Prostě jak to půjde. Teď pár věcí. Ty videa už nebudou tak jako předtím, bude tam trošičku jiný formát, bude tam i to, co se děje před, samozřejmě během a po tréninku, co tam před tréninkem dávám a tak dál, což teďka právě jsem dojedl, teďka jste mohli vidět ty supláče. Trénink mě čeká cca za hodinku. Jsem aktuálně v přísné přípravě na soutěže. Už přes 2 měsíce, jako mám přísný jídelníček, přísný tréninky, všechno a už prostě umírám. Ale potom to je, baví mě to a dělám to dobrovolně, ale umírám. Ale včera jsem měl hovor s trenérem a teďka mě čeká krásná, milá věc. Hele, je začátek března, když tohle video točím a já jsem měl tento rok zatím jenom jeden prasečák. 1. února. Druhý prasečák mě čeká příští sobotu, což je, myslím, že 7. března, když se nepletu. Ano. Čili za pár dní to už vydržím, nemůžu se dočkat. Pak mě čeká asi ještě jeden prasečák chvilku před soutěžema, jo, asi 10 dní nebo tak nějak. Což je takový zvláštní, ale trenér řekl, tak ho poslechnu. Co mi ale ještě řekl a proč teďka tady dělám tenhle střih, tak ode dneška mám dávat před tréninkem kamarádi tohle. Koné celou krabičku, ale jednu polívkovou lžíci, ne čajovou, ale polívkovou, což je celkem dost, tady toho burákového nebo arašidového másla, že ano? Což je pro mě prostě úplně dar z nebes, takže se těším, až si to teďka otevřu, mám to dávat nějak cca hodinku před tréninkem. Takže tohle teďka zobnu, předtím jsem teda jedl, před půl hodinou, nebo tak nějak jsem jedl, pak jsem do sebe hodil nějaký supláče, trávící enzymy, teďka dám tohle, a za další plus minus půl hodinku tam dám nějaký nakopávače, L-karnity nebo tak, uvidím ještě co, však to zase vám ukážu, pak se půjdu rozejbat a začneme s tréninkem, no a vy to všechno uvidíte, takže sledujte a já si jdu vychutnat tady tohle. Já jsem unavený, to bude to hrozný dneska, jedeme asi záda, ruce, záda, biceps, uvidíme, že taky jak rozhodne glutamin, se kterým cvičím. A tam teďka rozdělený jako pevně daný partie, taky trenér mi řekl, jak to mám cvičit a prostě všechno valíme silově, takže prostě musím zvedat těžký váhy, když jsem úplně v prdeli, ale to vy všechno uvidíte, takže prostě sledujte a já už se jdu konečně najest, nebo najest, musím dát jednu polivkovou lžičku tady tohohle, ale užiju si to. Přátelé, tohle si užiju. Dobře? Tak neužiju. Ty vole, to vypadá. To vypadá. Jdeme na to. Si nedokážete představit, co se mi teďka odehrává v hubě. Když kamarádi, přes 60 dní, tam máte jenom jeden den, kdy si dáte, co chcete, a teďka najednou můžete tohle. Když jinak jíte jenom zeleninu, maso, brambory. Zeleninu, maso, brambory a najednou tohle. Tohle video pro mě už nebude nic lepšího. Ať už se na tréninku sebe líp napumpuju nebo cokoliv, tak tohle je vrchol tohoto videa pro mě. Já to dojezd a za 20 minut dám nakopávač. Půjdeme na to pomalu, ale jistě. No a protože v dnešní době není nic jen tak, tak musíme shánět kameramany. Kdyby někdo natočil, což je celkem problém. A tak pro něho mám nějakou odměnu tady od Iron Muscles. Jedna teda, nějaká to nevidíte. A pak tady 2 proteiny, jeden nakopávač. Tak aby kameraman neřekl, že to dělá zadarmo, nebo jen protože je můj kámoš, jakože, tak aspoň něco mu dám takhle za odměnu. Což je vlastně od Glutamina bratr. No a on, jak kdyby to je ten největší problém. No. Čili jestli na to teďka kouká někdo tady z Mohelnice nebo z okolí, a chtěl by mě občas natočit při tréninku, ať už mě samotného, nebo třeba když budu cvičit přímo s někým, tak se ozve a já se budu nějak revanžovat buď tímto způsobem, nebo samozřejmě i nějakým jiným rozumným. Takže tak, no a já za chvíličku už konečně na ten nakopu. Já jsem si užil, tak to burákový máslo, přátelé, to je
No to je mazec. No, takže tak. No a za pár chvíl jdu na pás, takže tam pošlu tady tyhle věci a půjdu se trošku rozehřát. Na ten pás chodím před tréninkem vždycky na pár minut, fakt aby mě nebyla taková zima, abych se lehce dostal do tempa, tím to hasne. Celkově kardio jako je, nepotřebuju ho, tak mi to funguje. Hele, dám tam tady karnitin, toho dám fakt jenom trošičku, jo, toho dám prostě úplně tady jenom prostě na dno. Tenhle nakopávače střídám, nedávám je pokaždý, ale občas je od dneska, jo. Dneska na kopáč musím dát, protože to budeme natáčet a protože fakt jsem jako vyždímanej, tak to aspoň trošku vypadá ten trénink. Každopádně, tenhle nakopávač, občas ještě doházuju samostatně beta-alanin, ale tady toho beta-alaninu je myslím dost, takže čistě tohle. Karnitin, beta-alanin, loknu to do sebe a půjdu na pás a tak dále a půjdeme cvičit. Tohle je ta pasáž, co mě nikdy nebavila. Naštěstí to mám vždycky jenom na chviličku, že to je v pohodě. Ale byly přípravy na soutěže, kdy jsem byl na páse půl hodiny, i tři čtvrtě hodiny. A to jsem to vždycky trávil jako nějak, že jsem koukal na nějaký seriály nebo tak. Teďka dám vždycky jenom chviličku, pět minut třeba před, pět minut po blbiny a jako dobrý. Prostě kardio tuhle přípravu prakticky vůbec. A jako mám tam od Filipa nějaký know-how věcí, pokud jde o kardio, nalačno, nějaký sprinty a tohle. Ale to asi nebudu říkat dopodrobna, abych zas neprozradil úplně všechno. Ale jako trápení se x desítek minut na páse nemám. Teďka jdu třetí minutu, takže ještě další dvě, tři a jdeme cvičit konečně, kurva. I když mě baví, jde taková ta přetréninková procedura, jo, pěkně. Se nachystat v chvílečku, rozehřát se, dát si ten nakopávač, něco sladkého, že trošku do té huby a tohle a jít bušit, jít bombit. Dneska budu s Petinem Glutaminem, teda to už jsem říkal, a ještě přijde jeden, Arťom, tak ten nám bude dneska podávat činky, toho budeme dneska otročit. I takový jsou potřeba jako na tu černou práci, rozumíte? Tak Peťo, jsi připravený na dnešní nálož? Jsem naprosto připravený, že si vypiju svůj anabolický drink. Ty vole. Jinak, přátelé, protože jsem v přípravě a už jsem fakt v prdeli a Peťa to ví, já musím teda říct, že Peťa mi tuhle přípravu fakt pomáhá hodně jako při tréninkách. Dokonce mi složil volnou sestavu, jo? To je moje největší slabina. Mimochodem včera, jak jsem volal s Grznárem, tak mám tam někdy zajet. Chceš tam něco se mnou? Pojedeme, na pozování, si chceš. No, tak se domluvíme, který den a pojedeme. Jako když ne to, tak pojedu sám, to jedno. To jsem odpočil, to asi vás zajímat nemusí, když někoho to určitě bude zajímat. Budu zase v Plzni s Filipem, určitě taky zase něco natočím. A hele, ještě jedna věc, co jsem chtěl říct a už jsem to zapomněl. Jo, přijde Artyom, ten nám bude podávat činky, klasika. Jo, to potřebujeme. Jo, a to jsem chtěl, protože už jsem jako fakt v prdeli, ty naopak si zdal určitě zase Nutellu před tréninkem. Kámo, já mám burákový máslo před tréninkem, jsem si dal jednu polivkovou lžičku. Nardino a Filip, fakt, tady mám burákový máslo, dal jsem si. Takže dnešní trénink a i tak málo udělá hodně. To byl vědět, tak ví. Takže přátelé, hele, dneska a prakticky až do konce přípravy, jestli budeme natáčet nějaký tréninky, víc tréninku nebo cokoliv, tak budou téměř vždy v režii tady Peťana. Já tam mám akorát pár těch podmínek, co on ví, že prostě tam musím jet těžký cviky, silový cviky, že musím drtit ty váhy, to prostě trenér řekl, ale já sám se to tak taky dělal prostě. A když to je vidětě na svou objemu, tak to musí potahat prostě, jo. Takže já nejsem zastánce toho, že je přísná dieta před soutěží, takže pumpičky a tak dál. Pumpy tam musí být, ale až úplně v závěru to dojet, ale jinak těžký váhy a drtit to. No já už jsem tady na páse 10 minut, takže pomalu, ale jistě. Já nevím, co tady dělám, takže... Takže pomalu, ale jistě. Půjdeme na to. Takový odstartování, že? Peťa vyrostl prostě, no. Jsem obrovský. Za tu dobu, co jsme natáčeli poslední tréninkový rok video. Rok a půl jsem vyrostl. Do krásy. No, tak jo, přátelé, nebudeme to zdržovat, jdeme na to. Já už jsem stejně kecal předtím, takže prostě jdeme cvičit. Arťome, buď za náma. Tohle je, kamarádi, můj sparring a dneska je to člověk, co nám tady bude nazvat kutoučem, že to je nejdůležitější. Pro černou práci. Prostě pro černou práci. Hele, jdeme cvičit, jak jsem řekl, vede to Peťa. Peťo, pojď za mnou. Come with me. Tak,
stahování kapky. Dáme ty tady, já tady, pak to prostřídáme. Klasická rozebálečka. Rozebálečka. Starší, tak prostě... To je první pár opakování, zjistíš, co ti to bolí. Krát, jsi míň, jo, to chtěl ocenit, ale... Děkuji. Jenom opět mít si dal, jenom opět. Reklama Starobrno, asi jeho sponzor. On věděl, že se bude dneska natáčet, tak si tam starobrno. Ne, ale musím říct, tady Armin se mnou cvičí už asi půl roka, že? A na to, jak začínal, tak on ani tu benchovku jsme benchovali a on dal holou váhu a pak tam přidal pětky a už se trápí. Říká 90 kilo, že? Posouváme pak dál. Za půl roku nás vás určitě porazí. Mnohem tří. A tak si dáme jo. A půjde nám jít. Tady máte potra. Velká výhoda je, že nejezdím, mám už nefunguje moc termoregulace a je dobrý, že jak jsem si dal ten nakopávač Carnitine, byl jsem 10 minut na pásem, mají jsem 5 minut, už začíná být teplo. Z něho už se, tak ale on si dal Nutellu před tréninkem. Ale já jsem si dal burákový maso. Tak jdeme na zhybí. Nebo radši. On si z toho dělá prdel, já jsem říkal, že to nebudu říkat do videa, ale mě řekl trenér, ať koupím burákový máslo. A já jsem byl v Kauflandu a říkal, ty pičo, tady ho nikde nemají, tady mají jenom arašidový máslo a prostě všude arašidový máslo. A pak mi jako došlo, že vlastně arašidy jsou buráky, jo. Ale ono byste vědět, jak se stávají tady ty věci. Tak jdeme, pana Zumba. Ještě mám energii, ještě je to dobré. Ještě jdu, nemůžu. Ale řekl Karlovi, že jsem dal 8. Tak se jdu. Sedu, víš za nám. Jinak, Iron Muscles? Iron Muscles? Bullshit. Takže mrkněte, jo taky, Iron Muscles. Mrkněte jim na web, mají tam fakt dobrý věci. Plus sleva 10%, když dáte Carlos. Tak, reklamu si můžu odškrtnout a ještě Fitness for You, ale o tom třeba později dobu. Tak jdeme na to. Já jsem se dobře, ty dávám. Na obhajovou jsem o 25 kg lehčí, že jo? Co chcem v dietě? Armin, ten tady dneska bude 20 minut. Ty se dívej. Popičák. 8 jenom, jo? Je to třeba auto. Čas se nemohu. 22 rekord. Ne, tak jako v objemu jsem měl tady 120 kg, teďka mám nějaký 98 nebo kolik. Tak je jasný, že ty zhyby se mi budou dělat líp na začátku tréninku, když mám energii, že jo? Já jsem nejtěžší, takže já tam nejmím. Máte kolik? 103, 105? Ne, kolem 105 jsem možná. Mí naturálové vole, co chci udělat? To není na mě, ty vole. Ono to vypadá, že jedeme hrozně v tempu. Ale věřte, že když se nenatáčou tréninkové videa, tak teprve, tak vlastně teprve teďka my jsme dopili, teprve teďka my jsme dopili nakopávat. Ne, jsi třeba tady
super konverzi. Trošku tempo, ty vole. Jsem takový pomalý, nebo v půlce trénink končil. Potom to... Potom to... Jinak teďka, když tohle video natáčím, tak to mám přesně nějaký... Možná se seknu o jeden nebo o dva dny. Nebo rok. 48 nebo 47 dní do soutěže. Jo, takže ještě času je dost, forma už tak je. Já si myslím, že kdybych chtěl, tak jako za 10 dní můžu jít na pódium, na prkna. Ale trenér asi ví, co dělá, no. Takže tak. Naposledy. Už se zjedu. Jsme říkali, že? Brian, víš, že se natáčeli, jsme si tričko Starobrno. A ty Starobrno nepiju, ale. Nekecej, jo. Se teda někdo přizdal jedno pivo. Přesně tak. Nebo dvě. A nahoru. Tu, co? To nedám pravdu nahoru. Já už dám trošku uší ucho, pětka. Uší. Proč to lítá jak vole? A máš topka, vole. Tak Arke, uzavři to, pojď, nevíc ještě ani spocenej, vole. Ty máš ty ruky tak u sebe, ty to normálně šítíš, normálně šítíš. Na poslední sérii to roztáhle. Jinak během tréninku hodně ty nejlepší klasika, ale co dávám, moc neřešíme, jo. Prostě teďka tady mám Amina od Levrona, jo, a to dojíždím. Jako jedu Amina, prostě tady tyhle, tak tady mám nějaký další Amina, vůbec neřeším. Jediný co, samozřejmě, aby tam jako nebyl cukra, tak trošku sladidla nevadí, ale tohle dám do půl litra, rozumíte. No a aby se poznalo, že je to moje, tak tady mám napsaný Kájuša. Pořád to můžeš kontrolovat. Tak zase jdeme teda teď. Přitahy, jo? Přidáme hell. Přidáme pekelný. Jsme prostě na pekelný trénink, nejlepší jako pauč. Tak dáme teda přitahy s rovnou tyčí. Tak hele, jedna věc, přitahy s rovnou tyčí. Nejezdím úplně do extrému, protože dáme teďka přitahy s rovnou tyčí do rozumné střední váhy a pak dáme hodně těžký v sedě izolovaně. Ale my jsme máme leže. Nohy, takže jo. Šetříme jakože duchovci, co nevyspodí závod. Jo, u Filipa třeba, u mýho trenéra je známý, když jede ty přitahy, tak on tam je úplně jako nesmyslný rakety. Ta technika už jde trošku do pozadí, já to dělám naopak. Ty přitahy dám rozumnějš a pak to dojedu v sedě izolovaně. Tak uvidíte, jdeme na to. Tak Peťo, pojď. Já to teda rozjedu, jo. Dáme, tak tam bych těžší na hlavě, ale já bych to hlavně. Pro holky. Artur, ty máš tady činko? Zaber to. OK, dobrá, to je tak asi rád. Ale chviličku půjdeš. No, je to hodová. To bych možná ještě mohl dělat. Tak ho, a pak půjde dál. No já nevím, tak jo. Jsme černý. Musíme černý, to to dostává. To mám černý. Tak. Držáme stabilitu. Ty, vítáš, vole. Budu jak nějaký důvod. Já to děláš to poprvé. Jediné, že rozkřím. Jo, nedělej starou hrnou studu. No. Tak to zakopuji. Tak to je, jo? Já mám to, že to je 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 to
jsem tu český, ne? Co? Český. Dáš to ještě, jestli ne, tak si napisej potřeba nejedno, jako rovnou píš. A nebo to může teďka pít v sedě, jak to jezdíme v leže, a pak se prostřídáme, jestli chceš. Takhle, to. Tak. To smíška, teda, to smíška. To smíška. Co? Jo. To vlastně asi nemyslíme, ne? Co to je tempo? To je tempo. Nerds.cz, je to Nerds a taková, tak jak se tomu říká.
když nedáš mezeru jako takový space and then, to je takový to... Pomlčka, ne? Ne, pomlčka ne, to není pomlčko, taky ne. Pomlčka. To je to... NERS.cz, najděte na něco, to kluci, co mají fakt v hlavě strašně zajímavou jako vizi do budoucnosti, co chcou dělat, a to mě budu podporovat a pak jim pomůžu, mě hrozně líbí, takže hodně mi to tajný, nemůžu víc co, ale začněte je sledovat. NERS.cz, to nerdí prostě, NERS.cz. Kluci, budu se jednou pak těknu, mimo kameru. Se rozdělí být. Ne, oni nerdí, co jsou jako víš, jako fanoušci filmů, her a sběratelský a tak. Co jim se jak měli velkého cestu? Jo, přesně, no, tak to se jako nerdí. Česka? Česka. Pojď tam dáme asi to tři dny, dáme. Čau. Dá. Čau. Pojď. Čau, no. Větší a zarážky, zrovna jsou 35. Větší a zarážky. Čo, to je to? To nejsou klasické zarážky, tady tohle to je zarážka s velkým Z, totiž tady tohle. Jsou prostě zarážky, které musíš spočítat, protože fakt něco váží, jo. Tak prosím ty. No. Tady máme stejný kraťací kotel, to jsem si to všiml. Tady ty pásky pro ty slabší jedince. Jinak, příští trénink možná to ještě asi ne, jestli bude natáčet mi brzo, ale pak třeba ten další trénink možná budeš natáčet Samsungem S20 Ultra. A to bude něco. To bude zase něco jiného. To bude obrovší. Za ten filtr velký rukou. Jo. A těme přidáváš? Čtyři opakování, jo? Čtyři. Jak si přijdeš, je to? Jsi udělal svůj rád. Mě a pána Boha, bude tu prý, když ho jde dobře. Jasně, pane. Ježišmarja. Je to těžký se. Ty dáš je boje, pojď. Super, ty blaho. Ještě, ale to je. Ještě, ale to je. Propocený trhač, jo. A já to úplně jedno. A my si půjčujeme všechno. Jo, a i trhač. Trhačky, propocený. Jo. Tak jak si... Tak jak si po zápase třeba fotbalistí vyměnil dresy, tak my si po tréninku vyměníme trhač. A jsme na to pišní. Dal jsem 4,5. 4,5? 4,5, taky. Ty musí dát 5. Tak Artyom, já pak půjdeš ten. A my tam dáme tři série s těžkou útou. A či to jen tak normálně, či je to série normálně normálně. A či to jen to jak starý dětky. Dneska je horko, dneska je. Horko? Ne, tady máme vysoký tempo, kde se natáčí. Tak máme, no. Ale jako to je dobře, když držíš těžkou váhu, to ještě tempo. Tak jako... Spíš je to pro nás změna. A změna je dobrá. Lepší, no tak, to nebudu lepší, když tak. Ty počítáme, že budeš lepší, že? Tak máš dobrýho trenéra, jakože mě. Tak, přesně, takže já budu lepší. Pojď! Máš beast mode? Jo, no. Jo, no, ještě dva. Tak síla. Tak. Dáme tam asi na... Dáme tam kratos 25 a to budu být 10. Čau. Chceš trhačky nebo tady ne? Ne, pomáhne.
To už bylo moc. Pověsil to naši na zemi. Zahra namáhaný, tak tam se pak kdyby hlídám, jo. Málo kdo ví, ale mám vrozenou vadu, jakože od narození, spodních zad. Zjistil jsem to vlastně minulý rok, když jsem byl na rentgenu a u doktoru a podobně. A mám tam prostě něco z páteří, něco, co mě nikterak neomezuje, ale mám horší a bolavější regeneraci. A já se to zase vysvětšil tak živé. Já třeba jdu těžký dřepí, jdu těžký mrtvoli a pak mě trvá pár dnů, než mě to přestane bolet. Já si myslím, že je to špatnou techniku nebo čímkoliv a je to hodně díky, že mám prostě vrozenou nějakou vadu. Na to se nesmí nikdo vymlouvat. Ne, na to se vůbec nevymlouvám. Jo, ale proto se celý tak vydám. Tak, podmá, že? Ano, podmá. Desítka. Já mám taky malou vrozenou vadu, ale o to nemůžu. Tak a teď naopak to, přátelé, bude prasárna. Bude to teďka prostě prasárna. Takže předem říkám, jo, jestli hejty a tyhle věci neřeším, ale pochopím to, jo. Teďka to fakt nepojedeme technicky krásně nic a teď to prostě dotáháme, dotrháme. Artemovko, ať pomůžu tady Zračky? Já teda půjdu bez stráček, protože tady městí dáš, tak to uběhne vůbec nejo. Tak pojď, move. Nož. Devo. Nož. Ho. Sedm. No musíš sednout jak na nějakou vole. Na čopra. Kosmickou loď. Nejlepší si začátek tréninku, humor, smějem se. Počkej na konci tréninku, to chodí takhle nos. Ten už vždycky pak přestane mluvit na konci tréninku. Tak je vyřízaný. Ale to je asi známka těžkého tréninku. Pojď, pojď. Nestroj. Jsem 50. To je mi konec. Myslím si, že je to známka pánku. Jdeme. Tak tam je jedna. A tady je druhá. A se tady pokud to zase jsme jako přišel podívat, nebo pozdravit jako. Aha. No, tak nevím. Tak je video, že jo, nechtěl být jiný. Chtěl být ve videu. Chtěl být sám, nechtěl být ve televizi. Bude říkat, ty bude konec na konec. Až to víte. Je tak prvý na YouTube. Tak pojď. A to je volné, co tady čoval, ale máte omlouvám se. Co vole? Já už nevím, co to mám. Co říkám? Co vole? Počká se ptá. Pojď. Bojuj. Ho. Když to bude teďka na 150, pak vezmeme 30 a půjdeme na vlak. Jo? Může být. Další věc, přátelé, před cca měsícem jsem s
si upravil business plán, pokud jde o klienty a klientelu a aktuálně mám opět lidí, maximální počet opět lidí navíc a plus minus mi to teďka vychází tedy tak, že mám možnost prakticky po každý brát klienty, čili kdo má zájem mít dobrýho trenéra, ze kterým můžete být v kontaktu 24/7, nebojte se mi napsat a já vás pošlu do prdele. Jsme v kontaktu 24/8. Ano, ano. Nikde je třeba 32/12, jsme v kontaktu za 3 hodiny. Takže s Arťomem třeba tady s ním furt kecám o Marvel Strike Force. A o Elder Scrolls Online. No. Tak jdeme. Možná nevypadá, ale fakt jsem nahrušený. Ještě jdu, ne? Ne, teďka jdu, jo, se kvůla půjdeme. Jo, jo, jo. Ne, se to dlouho? Ale takhle. Kápu. Já jako pro mě je to náročný. Arťome, ty si můžeš dát po tréninku kolem do tréninku. To je fakt. Arťome, ty na to nemáš náročný, jo? Já jsem měl dneska, vole, 300 gramů masa. Mafo zeleniny a asi 150 gramů bramboru, ale si spočtejte, kolik jsem měl dneska v sobě sacharidů. Ale jako včera jsem měl nasycovací den, včera jsem měl 300 rýže. To je jako zas. Moje sranda, že ty máš vlastně, to ty máš na jeden den, pozor, to já mám na jeden den, ty máš se skoro na svůj týden. Ty máš, to je prostě nefér, no. Ale Peťa má snídaní a to je pro mě jako porce sacharidů skoro na celý den, no. Snídám 100 gramů mloček a máš 70 gramů sacharidů. To je pro mě polovina. Ale? Tak, no. Ale když se přijde na nějakou lehu? A? Na! Na konci toho končíme pozovačkou. Jasně! Další věc je, od poloviny přesná to možná tohle videokrát vím tady, když pokusím se dřív, tak budu schánět fotografie a podobně, čili jestli je někdo tady klidně amatérský fotograf, tak ať už tady na Mohelnici nebo v okolí nebo klidně po celé České republice, budu chtít udělat nějaký fotky, jo. Nebrání se ničemu, i lehce artovému, samozřejmě ne erotika ani nic podobného, ale pro mě toho jakýkoliv fotky. Ve fitku, je něco prostě i lehce artový, klidně. Tak, naposledy. Vlastně všichni jste si teďka smršli dvakrát takhle a teďka vlastně jdeme takhle. Jinej úhel. Hej, tam. Co, bude za 3 minuty půl hodina?
Už je půl hodina. Už je půl hodina? Ty vole, je půl hodina. Utíkáme dlouho? Ujíme, nějak to rozdělíme. Možná dojedeme záda, máme poslední 2-3 cviky a pak to na druhou půlku, jo? Tak. Už to, přátelé, nebudu stříhat jak předtím na části tohle party. Tak. Jedu. Tak pojď, Peťán. A pozor, tady je chyba, tady je chyba. On nelze. Páď, aby tě před sebe. A budu. Teď mě poctivě hledat. Kolik vlastně k tomuto videu budeme chtít lajků, co? 3 miliony. Nevím, kolik je reálně. Tak já si nepamatuju ty starý, já si nepamatuju ty starý videa. Ale takhle, dáme si nějakou plačku. Třeba když bude 133 lajků, prostě to není moc. 133 lajků, tak i hned natočíme další tréninkový video. Prostě i hned, dneska večer, jak vám bude, tak natočíme. Prostě video dám na YouTube, až tam bude 133 lajků, tak prostě volám Peťovi. Třeba v první ráno hned jdem točit. Jdu si jo. Určitě, když jsem mluvil o Iron Muscles, tak musím zmínit to hlavní, což je pro mě Fitness 4U, Fitness 4U, to nevím. Vlastně v Česku teďka aktuálně, nebo nějaké už dlouhou dobu, největší webovej prodejce suplementů a i dalších věcí. Firma, která mě neskutečně podporuje a i díky ním prostě se mi tam připravila daří jak daří, protože cokoliv potřebuji za supláče a tak dále, to mi poskytnou, tím to jim chci neskutečně poděkovat, protože suplementy nejsou velký procento k tomu, jak vypadáš, jaký je ten, pořád je to procent. Ale pořád je tam něco. A když máte kvalitní trénink, kvalitní jídelníček, všechny ostatní věci, ty supláče vám fakt k tomu dopomůžou, ne že ne? A v tomhle Fitness 4U mi absolutně pomáhá, jo? Cokoliv potřebuju, to mi prostě poskytnou. A já děkuju sám sobě, já si to taky poskytnu. Jo? Tak pojď. Takže přátelé, najděte na Fitness 4U, je tam největší výběr suplementů a všeho a hlavně oni tam mají pokaždé nějaký slevy, vždycky na nějaký protein, na nějaký aminát. Takže jako i cenově vždycky tam najdete, jo? Největší výběr. A říkám, jo? Máte třeba nějaký budget, řeknete si, dobrý, já teďka nemám prachy, abych si koupil nějaký protein za 12, 14, nebo několik stovek, tak tam vždycky najdete nějaký protein, co je třeba zrovna ve slevě za 7, za 8 stovek. A když si kupuju já? Si kupuje Peťa, to je pravda. Jo, ale super, ne? No a i tak sleva na nákup 10% Carlos Benda. Řešit nějaký věci stovky na proteinu, radši kvalitní jídlo. A radši jako víc co? Jo, jako. Jsou lidi, co prostě potřebují kratšou formu a tahle možnost tam je a proto oni tak dělají ta Fitness 4U. Jo, vlastně no. A já si myslím, že chci nějaký ty proteiny jsou vlastně za své bázi a řešit si nějaký trošku lepší. No. Jak kdo, hele, jak kdo. Tak co, jako stejně bázi. Když nepočítáme teda rozdělení jako syrová, to je více zbytku jako hlava. Prostě jak bych řekl tvůj tato, abychom měli tvarový a valíčka, nějaký protein vůbec neexistoval. Já se nechci postarat, já to nemýchám. A jo, já to se nepostarat zase. Ale poblil. Ale poblil. Salmonella za 14 dní, ale jinak to bylo dobře. Tak, jednou? Nebo co? Nebo co? Nebo co? Nebo co? Nebo co? Dvakrát za hlavou, dáme. Pozor. A? Objem. A? Objem. Co se zblázil? To je živá. No, to začíná vypadat. Největší slabina. Vítka. Ty jsou náročný, no. A
Ale hele, já popravdě na lítkách pracuju. Víš co? Trinter! Tak pojď naposled. Ne, ještě dvakrát. Ale na hlavu. Tak jo, moje slovo tady nemá vůbec žádnou váhu, ale to je dobře. Ještě jinak to. Jinak to sype. Za hlavu. V podržení. Ježíš, co asi to není. Včera, chvilku, no, Warhammera, Death Stranding jsem teďka začal. Jedině Fortnite. A Minecraft. Ne, Minecraft ne, ale Fortnite. Hrát dětské. Čeko? Chceš, máte ještě. Pojď se dát, ještě pozdět. A já už bych to měl tomu. Je to až, že se hraveš, tak hráči se. Já se dobrá. Je lepší. Skoupíš Battle Pass, zase král. Podržení. Tak jo, přátelé, hele, tady to ustříhneme a můžete se těšit, ještě vydržíte. A můžete se těšit na druhou část videa, bude to tedy rozdělené asi jenom na dvě části. V příštím tréninku dojedeme záda, dáme tam bicák, já dám lehce břicho a pozování. Já si dám tricák. Takže se ještě máte na co těšit. Já si myslím, že tohle video už má, že tady přes 40 minut, protože já tam ještě dám třetí, co bylo blablabla. Jako tak stačí, si dáme 40 a 40 minut, myslím, že je dostačující. Takže se mě dejte like, jestli chcete další takovýhle tréninkový. 133 lajků. Minimálně, ale. Minimálně. Jestli chcete další tréninkový videa. Ale maximálně taky nepřehánět to. Ne, ne, můžete přehánět. No a v druhé části videa se uvidíme, co nevidět. Mějte se, ahoj, čau.